Ahoj, mám tady hru Sleeping Dogs, definitivní edici, kterou jsem se rozhodl rozehrát. Já už jsem to jednou dohrál totiž, tu obyčejnou edici. A tuhle tu jsem jenom začal a nějak jsem v ní potom už nepokračoval. A takže se na to podívám, zkusím to zase dohrát. Nebudu to hrát teda každý den, ale budu to trošku střídat. Trošku jsem s tím bojoval, teda abych to zase spustil, protože když si to spustím takhle v plném okně, tak já jsem to měl původně na tom druhém monitoru. Jenže mi to nechtělo fungovat. A teď koukám, že ono by to možná fungovalo, protože já když si to takhle přepnu na druhý monitor, tak ono se to automaticky hodí do okna. Ale funguje to. Ve okně to hrát nemůžu, protože to jsou potom na záznamu okolo bílý pruhy. Buď bílý nebo černý tady. Protože ono, i když je to ve Full HD v celém okně, tak stejně ty pruhy, prostě to bere jenom to, co je vidět. Že jo? Když je to ve okně, je to trošku větší o ten titulek nahoře a ten spodek už tam není vidět, takže se nerenderuje a místo toho je jenom bílej pruh. Takže to nejde, takže se to musí hrát na plný obrazovce. Nebo na menším okně a to jsem zase nechtěl roztahovat. No tak to je jeden problém, ale pak jsem měl druhý problém, zase OBS, že mi to dělalo blbosti. Že prostě, když si takhle přepnu, teď teda nejsem ve hře, teď jsem přepnutý na druhý monitor a teď to funguje. Teď vidím normálně ve okně obraz, ale zase mi to dělalo, že byl černý obraz a nic nešlo dělat a jedině vypnout OBS a znovu ho zapnout, aby se to zpamatovalo, když to nahrává celou obrazovku. Tak já nevím, teďka to vypadá dobře. Teď se přepnu sem, tak teď vidím černo, ale za chvíli to naskočí a je to dobrý. A když jsou ty monitory obráceně, tak to asi z nějakého důvodu nechce fungovat a zasekne se to OBS. To teda nevím proč. Ještě ke všemu je nový OBS dneska. Jsem ho updatenul. OBS to je ten program, přes který to nahrávám a vysílám. A bylo tam napsáno, že vylepšili kvalitu videa, která se enkóduje přímo na grafické kartě. Ale může to být pomalejší za cenu toho, že to bude kvalitnější. Tak jsem si to vybral, tak jsem zvědavý, jestli mi to nebude dělat nějaký blbosti. No já to teda rozjedu tady novou hru. Dal jsem si tam češtinu. No. Myš mi to nechtěl vzít. Tak uvidím, co se bude dít. Jak to pojede, co to bude dělat. Neumím to ovládat, neumím nic, protože to jsem to hrál asi před 5 lety, nebo já nevím, už je to dlouho. Cílu sebe má nůž. Sekáček. A titulky? Budou jenom někde, jo. Ty jsi tam neměl chodit? No, já jsem ti to říkal. A vidí, jak tam kšeftujou nějaký gangstři a on tam jde na ně machrovat. To nemohlo dopadnout dobře. No, takže teďka já někam poběžím, to si pamatuju. Teď mě to bude učit. Běžte za na zem. Levej shift sprintuje. OK. To oslnilo, co to? Ježišmarja. Mě to nějak ujíždí. Teď tím bordelem mám běžet. Ježišmarja.
jsem mohl asi seskočit, jak jsem koukal, jak jsem to ošidil. On šel nahoru, jsem si nějak nevšiml teďka asi, jo. Proč na mě svítíš, tupče? Tak, máš za to. No, teď budu plachtit. O, sakra. A, slepice. Skrz okno, pěkně. Měl čapli. Musím pryč. No, naštěstí to prokopává sám, nemusím mu to nic dělat. To je v klídku. A je, to jsem to tam viděl. Viděl jsem dobře. Už mě čapli. Ale mě to nevadí, protože já něco vím. Já totiž nejsem já. Oni mě fakt zavřeli. Co já vejít s těma titulkama? On je půl slova a pak nic. Jo, počkat, ono se mi to asi přeplo. No nic, budu to muset ještě zkontrolovat. Protože tam se dá navolit ty titulky, že jsou buď čínský, myslím, a anglický. A ono, když je to anglicky, tak to nemělo titulky normálně. Že to překládalo jenom tu čínštinu, nebo něco takového. A to se právě musí vypnout, ale já jsem to, myslím, vypínal. Jinak tohle je takový GTAčko, abych měl pro změnu něco jiného, takže GTAčko v Hongkongu. A ve spoustě věcech bych řekl, že je to mnohem lepší než GTAčko. Obecně. Že je to takový vážnější a trochu jiným směrem se to dává. Má to tam promakaný bojový systém. A já jsem to třeba hrál poprvé a takovou polovinu hry, nebo třetinu, jsem vůbec neměl ještě pistoli vůbec, střelnou zbraň. Všechno jsem řešil jenom pěstma. Že uvidím, jak to bude teďka. A protože on, když člověk potom dostane ty zbraně střelný, tak se ta hra úplně změní. To pak každýho zastřelím na dálku a tak, takhle jsem musel prostě řešit to tak, jak šlo. A navíc tak já nemůžu jen tak všechny tam vraždit, protože jsem říkal, já nejsem já. Seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that? Já to nemůžu teď přepnout ty titulky, to je škoda. Jo, vypneme kameru. American gangs, even Asian ones, don't compare to the triads here. The Sun On Yi is the most powerful gang. Look, Raymond. Your name's Raymond, right? Yes. I grew up with these guys. I know who they are, what they are. All the intel reports in the world won't give you that. We want the red poles, the lieutenants like Winston, all of them. Most of all, the dragon. Candidly, Wei, previous attempts to get close to him haven't
We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation. I understand, sir. Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start. Raymond will be in touch. Owen Way, good luck out there. Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress, maybe for a very long time. Now, I'm not sure he has the discipline to hold up. According to the file, he has a history of extreme behavior. Yes, and an astonishing number of convictions. He obviously blames the clients for what happened to his family. It could turn into a vendetta. Raymond, Wei Shen is perfect for this job. Tak, oni mě pustili. Já už nepouštějte další diatury. Potřebuji titulky. No, tak teď se podívám. Hej, už jsem selek. Zobrazení, že by to bylo. To nebude zobrazení, to bude hra. Kantonština, samozřejmě. Tak teď už by tam měly být titulky všude. Následujte Jackieho. Tak já budu následovat. Já jsem totiž Polda v přestrojení a musím se infiltrovat jim do toho gangu. Proto mě pustili z toho vězení. A to jsem musel přihlížet, jak tam vraždili toho chlápka, který tam hlídal. Co to tady hrajete? Ukažte mi to. No tak, jsem chtěl zkontrolovat, jestli nepodvádějí. Asi tady budu se udělat pořádek. Tak, to jste přehnali. Puste mě na ně. Ježišmarja, já jsem ještě jako nemyslel to takhle vážně úplně. Počkejte, já půjdu takhle kousek dál. Počkej, já si tě čapnu a narvu tě někam. Počkej, jak se to dělalo? Jsem mu zarazil hlavu do betonu. Já jsem mu chtěl zarazit hlavu tamhle do toho, ono to asi nejde teďka. Můžu tě někam narvat, ukáž? Nemůžu. Tak tady, do květináče půjdeš. Tak, jsem ti tam obtisk hlavu hezky, kop kolenem. Jo, dobrý. Ještě jednou. Můžete zřetězit až 4 údery a na závěr použít silný ráz. Takže jo, takže raz, dva, 3, 4 a tu už jsem to minul, tak znova. Raz, dva, 3, 4 a velkej. O, do květináče jsem ho zasadil, tak to bylo dobrý. Možná žije, jo. A kop. Tak. Chceš ještě jednou do květináče, tak pojď. No tak šel po druhý do květináče, tak. Co ty? Pojď sem, ať tě někam narvu tady do zdi. Ale už to vypadají věci. Žiješ? Tak, pojď ještě jednou tady do květináčů taky. Pěkně jsem mu to tam nasadil teda. To zase. Jo, posily. A další. Ajajaj, sakra. Přesilovka. Ale já teprve začínám, jako nechte toho. Stiskem F, popadnete. Vlastně.
klepnutím udeříte nebo ho zemníkem s tím takhle praštím vozem. No tohle nebylo nic moc, ukáž mi zemník ještě jednou. Vláčení, já to nestíhám. Rozběhněte se proti zdí a stolu. No, tam nic nebylo. Kaž, tak tady do beden půjdeš. Ne, tak do zdi. Je, já chci ještě tady do těch dopisů, pojď. Tak, se mi to líbí. A ten bordel, jak z toho padá. Tak. Tu mi dám kopačku hezky, tak. Jo, ty jsi se zvedl, hele, počkej, tady z toho vypadaly skřínky. Tamhle ještě květináč. Někoho pošlu do květináče, ale vás je tady nějak moc. Pojď sem. Jsem se moc netrefil sakra s tím květináčem. Ale taky to splnilo svůj účel. Co bych hodil tady do okna. Takhle. No. Nějak vyklous. Co na mě šaháš? To jsi nebyl ty, ale... Tam nejde hodit, sakra. Tak si uděláme otočku. Tak znova teď. Raz, dva, tři, čtyři. Říkám otočku. A teď? On upadl někdo úplně jiný. Mně se to nepovede. Tak ty pojď. A teď. Tak se mi to líbí. Vstaň, ještě jsem s tebou hochu neskončil. Nestrkej do mě. Tady jsou květináče a do nich půjdeš. Tak pěkně hlavou do květináče. A hele, nějaký bosák. Nějaký červený, ukáž. A tě tady, teď tě tady zavřu. Tak, máte zavřeno. No je to. I've been on vacation. Young Jackie said you were looking for people. Oh, Jackie. Yeah. No. You should have seen it, Winston. Wade just beat up like 10 of Dog Eyes guys in the market by himself. Hi, man. Now they attacked us. Seems to me you could use some better help. Winston, I don't like this. You know my route? Where is she now? She's dead. Ah. Sorry. Oh, you see her. So, 10 guys, huh? You feel us? Or just crazy? Try capable. We'll see. Conroy. Problém na tržnici, jo. Řekni, já to vyřeším. Ne, s tímhletím fuj, s tím nechci chodit nikam. Tamhle ten s tím řetězem se mi líbí víc. Ne, oni mě budou pomlouvat za zády. Co to má být? Já vás seřežu, že na to nezapomenete. Co? Ečko. Aha. Jo.
Pojď, zkus něco. No ještě si to zkus. No, ještě to nebaví, co? Co ty? Málo místa tady, já tady nevidím. Tak pojď, no, ty se nechceš nechat chytit. Tak já mám jenom přežít, no, to je dobře, no, tak. Tak to na mě zkoušejte, já se nenechám. Tak. Když ležíš na zemi, jak jsem ho mohl zvednout. Tak dopak. Pojď. A na zem hezky půjdeš? Ne jo. Tak já ti pomůžu. Ještě tě zvednu teď. Ne, teď to nejde. Tady je prostě speciální místo, kde musím jenom takhle vydržet to jejich machrování. Dobrý, ne? Už to stačí? No, proto. No co se děje, chtějí mi dát přes držku, parchanti. Mám dojem, že tady někdo dostane přes držku. Asi mu ten směšný klobouček někam narvu, se mi zdá. Puste mě na něj. Máš štěstí, že odešel. To tady pořeším. Koukám, že se mi odpojil chat, ale už se zase připojil. Na začátku je to hodně kecací. No. Moment, se tady chci prohlídnout. Jste dokecali. Jste... Co? Fuj to prase. Jste dloubé v nose. Já se tady musím občíhnout, tady jsou zajímavé věci. Já nemůžu běhat. Sakra, ještě je to moc příběhový tady na začátku. Ale ne, já tady potřebuji občíhnout. Oni mě se nechtějí pustit. Co kdybych si tady něco koupil? To asi teďka nepůjde. Co to tady prohlížíš? Hlavu zabořenou v tom. No, nejde to, protože musím řešit věci, no. Tak nejdřív je vyřeším, pak to tady prohlídnu. Tak to jsem mohl celou dobu jít, že jo, teďka tady budeme mlčet. Co bych si aspoň vzal tady ten... Já nemůžu ani mlátit, můžu jenom chodit. Ani běhat nemůžu. Jo, jinak koukám, že tady tancujou. Musel jsem vypnout. Ale to si můžu koupit, ale to nechci. Musel jsem vypnout muziku úplně, protože by to bylo zlý. Ale to je škoda, ta muzika je super tady. Je perfektní písničky, takový neznámý. Ale naprosto boží.
A to byla taky jedna z věcí, která mě u téhle hry, mě do toho úplně zažrala. Když jsem měl první misi s autem, jsem nastoupil do auta a tam začala hrát náhodná hudba, jako v GTAčku a různě, vždycky se tam vylosuje nějaký rádio. A ta do toho, do té mise úplně perfektně sedla. A od té doby už je to nejlepší hra tohle. Vyberte peníze od prodejce elektroniky. Hele, lidi, uhněte, je vás tady nějak moc. Budu vydírat. Taková pěkná obálka. Tak, jdu za prodejcem hodinek. Hele, už můžu běhat. Můžu mlátit. Můžu, tak je to dobrý. Kde je ten hodinář? Máme za rohem bude někde. Takže přidám trošku, vemu to tady kudy. Hele, tady je collectible. Tohle si můžu takhle najít. Pomodlím se. A kolik jich potřebuji, aby se mi zvýšilo zdraví? Myslím, že mi to zvýšuje zdraví. Možná to tam i dokonce psalo. Tak. Cože? Hele, ti to tady předvedu, jak se to tady má, jo. Hele, ty si jdi zatelefonovat. Stačilo ti to? No, proto. Dej sem prachy. Hezká přehazovačka jinak. Tak. Násilné akce proti nepřátelům zvyšují vaše skóre. Vlastně, ale ty tady máš něco dobrýho. Co se to děje? Z toho se dostane, jo. To je něco komentoval. To je tady. Nějaký zelinář. To není on, až tamhle. No, tady by byla nějaká muzika, je tady prdlaj, sakra. Škoda, že to musí mít stlumený. No, možná bych to mohl mít na hlas. Oni by si z toho nárokovali jenom nějaký reklamy nebo něco. Tenhle bude dělat problémy určitě. Už má zafačenovanou hlavu, někdo už na něj něco zkoušel. Ten bude otrlej určitě. Tak co? Já to věděl. Cože? Tak to si přehnal. Jo. Ne. Dobře, počkejte, moment. Kluci. Tak, do zelí. Počkej, já se teď musím zorientovat ještě. To nebylo dobrý. Teď tě ještě takhle tebe vemu, tady se s tebou praštím. Tak. To sice moc nepovedlo. No, příště. Upad. Jau, sakra, to ještě neumím. A já mám málo. Žádný zkoušení, musím to tady prostě zmasit. Ježíš, promiň, já jsem se měl v obálu. Ještě nejsem moc dobrý v těch bitkách. Už ti to došlo, dej mi to. No, proto. Tak. Řezník. Ajej, ten bude mít sekáček. To nechci. Hele, nemůžu. Doplňování zdraví. Mimo boj se ukazatel doplní do poloviny. Nákupem jídla a pití se dá doplnit kompletně. Hele, co kdybych si od tebe rovnou koupil nějaký jídlo? Dej mi nějakou zeleninu, mrkev nebo tak. No, já se podívám tady dozadu kousek. Hele, ryby. Ryby, cítím ryby. Ne, to je svoboda. Co ty máš? Ukáž. Dračí kop. Kolik mám prachy? Mám? Hele. Zvyšuje sílu kontaktních útoků. Co to teda koupím, no. Tohle jsem si nikdy nekupoval. A teď. Hele, ono mi to taky doplnil, tak dobrý. Takže teďka musím za tím řezníkem. Mlátí starouše. Tak to ne teda, tady nikdo nikoho nebude mlátit, kor mýho, tady toho, koho mám ochraňovat.
Co jsi mu to udělal? Pojď sem. Pojď sem. Takhle. Sakra. Ještě jednou. Tak ještě jednou. Jo, teď se mi to povedlo. Au. Jo. Ne. Zvedni ho, zvedni ho. Tak ty. A půjdeš hezky sem. Na lavičku, tak. Do akvárka. Ty jsi na to koukal a nic mu nepomohl, tak za to tě potrestám. Tak. Co, nevidíš, že mám práci? Nebudeš mě tady rušit. Tak, zavřeme. Už měl dlouho odevřít, no tak. Už si ho sejmul. Ježíš, ten se s ním tady crcá, tak pojď ty. Tady už není kam co s tebou udělat, tak prostě do zdi. Ještě si tě seberu. A ještě jednou třeba tady. Hezky, to jsem ani nevěděl, že jde. Hezky jsem to s ním zamet. Ježíš, ty se tady s ním patláš. Uhni, já to vyřeším. To jsem ani nechtěl, ale dobrý. Tak, co mi řekneš? Tak tenhle byl hodnej. Takže kde je oblečení? To je tady za mnou. Bordel tady, co? Co tady děláš bordel? Kdo to bude uklízet? Co se to tady děje? Co to máš v ruce? Ukaž. Jsi nějaký podezřelej. Co kdybych tě jak jako proplesk. Jsem mu vylil pití. Čekaj, co se mi to tamhle objevilo? Zraněnej, nevinnej. Zabit nevinný člověk. Já jsem ho zabil. Já jsem ho chtěl jenom trošku proplesknout. Co jsi proplesknout tady ženskou? No, oni se bojí. Co se to tady děje? Ale proč mi tam nabejvali ty modrý štíty? Když jsem zlej, tak mají nabejvat červený, ne? Sociální centrum, co to je? Fuj, to nechci. Pryč. Vylepšení? Vylepšení u policie, no. To jsou tyhle štíty. Vylepšení u triády. Nebo to byly jiný štíty. Kdo ví? Hele, ty se tady dloubeš. Ukaž. Zraněn nevinný. Že by mi to snižovalo nějakou obranu u mě? Nevím, radši toho nechám a půjdu se podívat tady zpátky. Všichni dloubají v nose, to je hrozný. Všichni ty modrý chlápci. Hele, zmrzlinu. Jsem mu schodil. Tak co ty? Prohlížet zboží. Aha, tak tebe už nemusím tady přemlouvat, abys mi zaplatila. Tak co bych si tady mohl koupit? Vždyť já mám málo peněz. Tělo. Jak se s tím zachází? Kontrol otáče. Enter vybrat. Proč to nejde na myši? No jsem se otočenej blbě. Někde mám prachy, tamhle těch 500, jo. Víc jsem měl 200. Tílko nebo imitace, to mě nezajímá, zajímá mě, co mi to dává. Dává mi to plus 5% síly v kontaktním boji. Ty bys to koupil? Kalhoty. Rváč plus 5% síly zase. No fuj. Tohle to. Boty, ale už mám dva. Dvě dosady. Zase 5% síly. Sada oblečení. Aha, to je jenom, když mám všechny tři, jo. Šiltovka, no fuj. To se mi nelíbí. Já jdu zpátky. Řetízky. Já nemám reputaci. A dává mi to něco? 5% bonus k XP. Náramky. To mi nedává nic. A stojí to hrozně moc. Tak jdu pryč.
Ježíš, ty kalhoty, co to je, pro Boha? Tak, pokračuju. Já musím tamhle vylíst. To se mohu vzít ale tudy. Tady by měla být nějaká ulička, podle mapy. Když půjdu tudy. No, to je asi vnitřek. Tak já to radši vemu normálně. Jak poznám, že už jsem tady byl? Poznám, že to takhle bliká. To je divný, ne? No, to je jedno. Čumíš, co? No, jsem si to s ním vyříkal. Jsi myslel, že na mě bude machrovat. Tak za skóry a policie u triády dostáváte zkušenosti postupu na další úrovně. K nákupu nových vylepšení postupujete po úrovních. Odemčeno opakování mise. Nechci. Takže vydírání prodejce. Skóre u policie. Ani ne dva štítky. Skóre u triády dva. No, já se tady totiž potom můžu specializovat, jaký mise si beru. A tím se budu přiklánět buď na stranu těch triád, nebo na stranu policie. Získané obměny 800 korun dolarů. Já se tady, teď už se tady konečně můžu porozhlídnout. Reputaci získáváte prokazováním laskavostí lidem. Tady někdo chce laskavost, tahle ta žlutá. Co chceš? Ti nabídnu pomoc. Nějaká důvěřová. Dá mi prachy, abych je odnes někam. Co kdybych si je nechal? Doneste peníze do zlatého kapra, tak já je tam donesu. Já jsem poctivej, víc jsem přece polda. Sice jsem tady trošku vydíral teďka, ale dobrý. Tak, kde je ten kapr? Tady by to mělo být nalevo někde. Nebude to asi z druhé strany, jak mám ve zvyku. Dračí kop nechci, takže to je z druhé strany. Tamhle. Hej, co je? Jau. Ne. Co jsem vám udělal? A pojď. Ty si dej zatelefonovat. Tak. Jo, ty už se bojíš. Tak pojď, ty si poslechneš tady hudbu. Tak. Ještě někdo? A pojď sem. Kam s tebou? Tady, kup si tady nějaký. Věci na pití. Co ty čumíš? Ty jsi byl možná hodnej, ale nemáš se tady motat. Tak. Ty jsi zlej. Jau. Tak, ty půjdeš sem. Ale to ti stačit nebude. Tak, trošku to tady pozměním. Ježišmarja, nech mě. Nevím, co jsem tam měl zmáčknout, asi Ačko to psalo, když ležel. Musím vyzkoušet, ale lehni si a já se podívám, co to bude psát. Ale pojď. Já už vám nemám vás kam narvat. Tak do zdi jenom, r. Sebrat limonáda. Ne, počkej. Nechte mě. Ty. Takže vy mě nenecháte, dobře, tak já vás tady vyřeším. Já vás asi nevyřeším, nech mě, jo. Jen tak tak. Já mám nula. Já jsem si smyslel, viď? Ale prdlajs. Tak. Ah.
jsou tam zapíchlí oba. No, tak tady jsem to tak vyřešil, až všichni zdrhli a nic tady nemůžu dělat. No tohle, basa piva. Jo, ona jde rozsekat, to tady všechno rozmlátím. Tak. Jo, chtěl jsem si sebrat tuhle flašku, míru milovně. Sebrat limonáda. Hro. A chtěl jsem ho s ní praštit po hlavě. To je nějaká svítící. Stejně tak koukáš. No to už, už nic. Mávnu rukou a jde pryč. Laskavost dokončená. 2 kila. Terénní hlášení nějaký. Zpět do hry Enter. Já jsem tak hodnej. Sejděte se někde v kuchyni, tamhle. Ale já se to ještě chci porozlínout. Jenže jsem to tady tak vykrosil všechno, že... Tady ohňostroj. Tamhle, tam bych se taky mohl podívat. Tam něco hoří. Mě zajímalo. Ježíš Maria, oni mě nechtějí pustit. Už abych byl normálně ve hře. A mohl si dělat, co chci. A koukat se, kam chci. Tak, flašku sebou nesu furt. Tak se bude něco dít. Postarat se o Minga. Kdo to je? Já se postarám. Zeptejte se Kvana, kde by mohl Ming být. Hele, soška. To si vemu. Nalezena sběratelská soška. Fuj, ty šváby. Hele, kuře. Když podržím dolů, tak tu flašku zahodím, jo. Ukáž. No jo, ale já ji chci. Třeba se bude hodit. To nikam nevede. Ale to je nějaká divná ženská. Jsi nějaká podezřelá, nechceš něco? Asi ne. Jenom to tady kontroluje. Tak já budu muset dolů. Tady si žerou všichni. Musím se zeptat Kvanga. Kde je Kvang? Nebo se ven? Jo, ten je tamhle někde úplně jinde. Ale teď už tady všichni zase naskočili, už tady zase blbnou. Teď už se můžu se podívat na ten ohňostroj. Nemůžu. Proč mi to tady ukazuje šipku nahoru? Aha, tady se něco děje. Aha, hlášení. Něco jsem tady měl odemčený jedno. Terénní hlášení. Aha. Dostal jsem info od Poldu, co to je zač. Docela bych si to i přečet. Většinou tyhle věci nečtu. Když to bylo anglicky, tak jsem to taky nečetl. Co tady ještě máme? Sociální jsou zase tady ty fojitajbly. Zprávy, žádný zprávy. Kontakty, nemám žádný kontakty. Baterie mám skoro nabitou. Dobrý. A to je nějaká fontánka. Hele, použít automat. $30.
to je za spašenou plechovku? Tak já jsem vyhodil 30. Jo, dalo mi to asi tamhle tu pěsťovku zase, že jsem zase silnější. Já myslel, že se to dá kupovat jenom tady u ženských. To jde i u automatu evidentně. Tak, co tady máš ty? Koupím si jídlo. Koupím. Tam je totiž achievement, když si koupím všechny druhy jídel všude, co jsou, tak dostanu achievement, nebo možná už ho mám. Takže miska s nudlemi si koupím. Zase to zahodil na zem. Tak. Ale to mi nějak tamhle zvyšuje životnost, nebo co? Tak, co tady máme dál? To nikam nevede. Něco prodáváš? Evidentně ne mě. Tak, tady se zase něco děje. Tak, co je? Luit. Co to prodáváš? Ale tablety. Konfrontujte Minga. To je pěkný, ale já bych si chtěl koupit tablet. Ale co když tady takhle trošku ti to rošlapu? No, tak já jdu za tady tím páprdou. Ten je červený, ten bude zlej. Tyhle kaloty se mi nelíbí, musím si je koupit nějaký lepší potom. Ale přidávaj mi 5%. On se bojí. Pocem. Citrony jsi tady rozházel, nebo co? Kudy to leze? A umím taky. A ještě jsem to rozsekal. Uhněte sakra, ježiš, já jsem si dal úplně na maximum hustotu světa a to jsem asi neměl dělat. To je moc lidí. Ne, hele, chudák. Ježišmarja, překážíte. Nevidíte, že tady mám akci. Smeták, když jsem smeták. Naštěstí, že nemám čas si ho vzít. Kam to zase skáče? A je, to bude bolet. Pokračuju dál. Umím taky. On po mně poslal obyčejného člověka, myslím, že je to nepřítel. No, onem. Vypadá, že on to přeskakuje rychlejš. A sakra zase. Tady samý přesilovky. Tak pojďte, hoši. Tady vidím nějakou zajímavou věc. A myslel, že ho tam zavřu. Dech mě. Mise pro triády. Zavíráme krám. Prásk. Tady s váma nebudu párat. Hele, sem by se ti vešla hlava. Tak. O, to bylo zlý. Tak kam půjdeš ty? Co tady domříží? Jo, Ečko vím, to znám. Teď jsem ho měl použít. Já jsem tě chtěl ještě někam poslat. Co jsem? Ó, to bolelo. A dva najednou. A ty ještě žiješ. A prásk. Ještě. Kolínko. Tak takhle. Ne, tak počkej. Teď. Jo. A teď jsi mrtvý. Ještě ne, jo. No, ty jsi nějaký výdržný, ale pojď sem. No tak to. To nebylo nic moc. Ale když já ho tady už nemám. Tady do stolu půjdeš, pojď sem. Půjdeš do stolu. Ne, to jsem nechtěl. No dobrý, ještě žiješ. Já nemůžu najít stůl. Tady. Jo, ty máš ještě energii. Vstávej a jdeš do stolu. Nejde. No hele. Vždyť ono to jde do té bedny hodit. Jsem si říkal. Tady byla takhle nastražená, že by to nešlo. Tak. Pokračujeme za tímhle páprdou. A je. Hele, má kudlu. To se mi nelíbí, tohle už přestává sranda. Ne,
kudla je zlá, nechte mě. Tak. Půjdeš vždycky takhle dolů. Tak, kdo je další? Ty? Tak pojď. No, ten k tomu přišel jak slepej o kouslim, ale dobrý. To taky. Já začnu kombo na jednom a dodělám ho na druhým. Ne, tohle nebylo ještě úplně to kombo, co já chci. Já chci až čtvrtý kombo. No, mohl spadnout taky dolů, to bylo pěkný. Tohle kombo jsem chtěl, tak. No, ty se mi nelíbíš, ale vůbec. Tady ty silnější, to já mám málo. Nejdou ani čapnout. No už je tady poslední, sakra. Ježíš, já jsem je tady mohl někam narvat do něčeho. A to tohle nenarvu. Ještě ke všemu se kreje. Tak na něj musím jinak. Tak co třeba kolínko? Jo, dobrý. Nech mě. Sakra, tady jsou větráky a všechno možný, já jsem to nevyužil. Ty hajzle. Sakra, ten ještě nějaký čilej. Ne. Tak pojď. No, zkus si něco, tak. Jau. Já bych ho chtěl čapnout, jenže to nejde. Já to vím. Tak, zlikvidovaný. Hurá. Zase skončím v base. Já to říkal. Já, šéfka. Chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Superintendent, I'm in the middle of an interrogation. Inspector. Ten se mi nelíbí, tenhle ten. Má divnej kukuč. Superior officer, I'm instructing you to release this man. But sir, I have it on record that he's Sun On Yi. I understand that. I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the triad, and not only is it against protocol. For God's sake, Tang, he's one of us. What? Jesus, Pendrew. Let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you. It's all right, Wei. We can trust her. Trust her? I just met her. Congratulations, Tang. So now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is. Hmm? Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice. No, no, you don't. Now see yourself out. Permission to speak freely. Denied. You need to be more careful, Wei. Much more careful. I can't bail you out like this again. Sir, I don't want to hear it. Just be careful. Získané odměny. 270 DX. Auto, jo, jsem dostal. Nebo co to je? No, dostal jsem další zprávu a byt. A u triád budu mít za chvíli úroveň 1. Tak, už jsem doma a můžu si dělat, co chci. A ještě by mě teda zajímalo, jestli bych neměl zapnout tu muziku.
to šlo nějak přežít. No takhle bez té muziky je to suchý. Jo, takže tady můžu otevřu mapu. Jo. Mapa. Ne. To zruším. Takhle, že kliknu jinam. Takže tohle je celá mapa. Je dobrý, že ty sběratelské věci, co teďka na mapě nejsou vidět. Co je tohleto? Masážní salon. Tak potom později se tam objeví, takže nemusí člověk nikde googlit. A najde to přímo ve hře. Opakovaným stisknutím M. Jasně. Přepadnout a vypadnout. A nebo případ pro Poldy. Tak já tentokrát nebudu pracovat primárně pro Poldy. Nebo jako pracuju, že jo. Ale budu si brát ty mise pro triády spíš. Tak jak to vypadá na záchodě. Šváby. Já se můžu umýt. Můžu použít i záchod, když už jsme u toho. Můžu. Dobrý. Pryč. Tak to jsme vyzkoušeli. Tady si asi nic uvařit nemůžu. Do ledničky jaký ne... Jo, můžu. Dejte si pití, tak to si dám. No, to házím po zemi i doma. A ty plechovky jsou nějaký splašený teda. No, takže já jdu zpátky. Jdu jen něco řešit. Co řveš? Co to tady? Já bych proplesk, kdyby si nebyl za mřížema. Tak, konečně se venku nejde něco schovaného. Není. Škoda. Ale počkej, tady když takhle vylezu, tady se můžu chytit. Aha. No dobrý, ježiš. Dojděte si do garáží pro motorku. To bude asi to auto, co jsem dostal. Hele. Tak takhle, když to svítí, tak jsem to ještě nevzal. Použiju svatyni. Tři další pro navýšení zdraví. Fajn. A když se podívám na mapu, tak tady nejsou vidět ty svatyně ještě. No to bude trvat ještě dlouho, než tam budou vidět. Co kdybych si vzal koště? Můžu? Já chci koště. No člověk si tady nemůže ani uklidit, když chce. Je, hele, auta. Si můžu vzít. Vypadá, že ne. Dobře, no, tak já si vemu teda to, co mám, motorku. Dobře, asi tady. Promluvím si s obsluhou. Naval motorku. No, 270DX, to je ono. A nechci na takovýhle vehiklu jezdit. Navštívte jen lékárníky, masažní salony, prodejny se smíšeným zbožím. To budu navštěvovat. A když už jsme u toho, jak se slejzá? Tak se podívám sem, co tady prodáváš. Bylinkový čaj, ten jsem se ještě nekoupil, takže naval. Všechno chci. Káš. Redukce zranění. To zázve. Tak nasednu na tuhle javu. Tak se do toho leze. Ečkem. Tak. Jedeme. Já si dám teda na mapu si dám
tohle nechci, tohle chci teda. Tak jak tady vypadá navigace. Přímo na silnici, tak se mi to líbí. Ježiš. Musím se naučit řídit. To chci zvednout na zadní. Ve Vice City jsem zapomněl, že jsem to chtěl zvednout. A tady se to určitě nějak zvedá. 100% jo. Musím se podívat. To je nejdůležitější věc na celé hře, jak se zvedá motorka na zadní. No, jak to ale zjistím? Tady to nezjistím. Nastavení, rozvržení ovladače. Ovládání vozidel. Přemapovat, změnit sekci. Kontrol. No, to funguje jenom, když to zmáčknu klávesu, a ne když na to kliknu. Takže zatoček vlevo, ruční brzda, vystřelit, volné míření, vrazit, nabít, jo. Klaxon, ježišmarja, mi to ujelo někam. Pohled dozadu, akční únos, kvěčko. Záklon na motocyklu, levej kontrol, předklon, levej alt. Žádný změny jsem neudělal, nechci. Pusťte mě na to, takže... já mu umím zatáčet. A ten alt? Ten nic nedělá. Dejte mi nějakou rovinu. Já už jsem tady, sakra, ještě jsem se ani pořádně nezvedl na zádech. Jako. Tak. Ourselves to Winston and the Sun on Ye, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days? Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in. Well, that's good for Dog Eyes, but that might be too much or too fast. Last thing I need right now is taking a sticky bread pull up my ass. It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut. You have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us. Sure, of course, they're never gonna know it was us unless we get caught. Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in. Time to move up in the world. Typický čínský auto. Ten jízdní model je tady docela divný. A první věc, co se mi na tom zdála, úplně strašná. Ale člověk si na to za chvíli zvykne a vůbec to nevadí. Poškození majetku. Ale na to, že se jezdí vlevo, to je horší. Teda na to se zvyká hůř. Ježiš, tak sem se nevejdu. Nějaký policajní, ne, tady to, nebo co to je. Tohle auto tak trochu vypadá jako z filmu Pojízdná kantýna, nebo se to jmenovalo tak nějak, s Jackie Chanem. Skvělý film, ten si musím zase někdy pustit. No, budu se muset ještě chvíli učit řídit teda. Bude bitka, tohle vypadá bitkovatě. Nebo bude spíš honička autama, bych řekl. Ne, bude bitka. Když mu nepřátelé z červenají, no to vím, ale proč měli jako ten znak pod sebou? Zlikvidujte stráže. Ale ty jsi tady takhle blízko, co kdyby jsi šel rovnou dovnitř? Tak. Ale ty bys tady mohl do bedny, hlavou pěkně, tak. No. Tak, tady něco zajímavého. Podíváš se, jestli fungují pojistky? Jo. Fungujou, dobrý. Pojď sem. No, tak ty se podíváš jenom takhle do kufru, no. Tak. Jau.
Nevidíš, že jsem tady měl práci? Takhle pojď. Už nevím, co s tebou, tak... Co to mám na držce, pro boha? Jsou zlikvidovaný. Klid. Dobrý. Jsem tak trochu porozlídnu. Počkej. Ty nejsi zlikvidovaný. Ty jsi jenom hrál, že seš tady jako mrtvej. Přitom to vůbec není pravda. Teď seš mrtvej. No ještě nejsi. No jak fintil. Takovej simulant. Ti nemám kam narvat, já ti budu se normálně jenom zabít. Tak fajn, chtěl jsi to? Jo, ještě si budeš dovolovat, když tam ležel jak mrtvola. Co se tady kreješ? No, on prostě se nedá. Tam se příliš daleko, tak pojď zpátky, krucinál. Jo. Tak. Jsem mu obrousil hlavu o beton. S páčidlem. Pust to páčidlo, nebo ti jednu fláknu. Má těch fláknu víc? Řekl jsem, že ho máš pustit. Ty jsi tomu nerozuměl, no konečně. Je to taky domluva s nima. Já si ho půjčím. Hru? Chceš páčidlem po hlavě? Ow, tak to bolelo. Jau. Já už jsem ho zničil. Nechtěl bych být na jejich kůži teda. To nebylo dobrý. Tak, tebe takhle trošku zlomím nožičku. Ale ty už mě tady... Ty mě tady budeš otravovat. Prostě takhle chytnu, trošku tě proplesknu. Tak. Já tě nevidím. He, kecal jsem. Tak. Zase simuluje. Tak. Vypadám zle s tou rouškou. Co to je? A za nima. Dožeňte dodávku, to si piš. Sice ještě nemám v ruce to ovládání. Ježiš, trošku to klouže. Jeď, jeď, co pro boha ukrát za krám. To nevytočím ani. Stiskněte levej shift. Aha, to můžu přidat. Jo, jasně. Trošku tě tady rosto. No tohle zrovna jsem nechtěl. Ne. Zlikviduju. On přidal, jak je to možný? Čekej, něco tě doženu. Jo, já ho nedoženu, oni tam budou občas jezdit, myslím, tyhle ty. Tyhle ty musím zlikvidovat, až potom mi to dovolí. Tohle je zničený. Tentoho jsem ani nezničil. Na mapě zůstal stát, ne, už jede. No, tak tohle nedojedu dřív, podle mě. Já jak se přiblížím, tak on zase zrychlí, no. Musím zlikvidovat ty, co tam jezdí okolo. A pak teprve na něj. Možná. Jo. No ale to by museli jako přidat. Tak schválně, hele, teďka jsem blízko. Jo, teď už je to na ní, dobrý. Tak. No, díky.
To nebude tak jednoduchý. Teď se něco stane. Unikněte z policejního dosahu. Ježišmarja. Já nevím, jak je to tady sničení aut. Jestli mi to vybouchne za chvíli. Požadovaném směru. Sakra, kam to jedu? Já tam nechci. Au. Já je přejedu. Rychle, rychle, rychle. Rozpal to. Dobrý, ale jo, tak, takhle do tebe nabourám. Tak, už jsem ho vyřadil. Bouchne. Asi jo, ale stihl jsem ujet. Dobrý. Já mám jít zpátky, jo. Já jsem jel celou dobu dobře. To je nějaký zázrak. Ještě jsem se chtěl podívat do mobilu, tam taky bylo něco. No já jsem měl dobře. Já jsem ho nenechal ani dokecat, sakra. Jo, tak už mám jedničku, úroveň jedna. Tak, dostal jsem prachy, 20 tisíc, to je paráda. Pancéřová dodávka s drakem, mám v garáži asi. Padělek hodinek Cambria mám, jako v oblečení. A zpráva v mobilu. A tabulátorem si můžu něco vylepšit, tak. Tohle to mám za tu sošku, co jsem našel, ne? Jo. Ale tu sošku musím nejdřív někam odvíst. Mám takový dojem. Do tréninkový jít, do toho fitka, nebo co to je. No a tady můžu teda jenom... Ne, já si můžu vybrat, kam chci. Aha. Takže buď silnější kontaktní útoky, extra zranění všema útokama. Nebo odolnost proti úderům. Neozbrojení nepřátelé působí hráči menší zranění. A co bude dál? Kop při zvednutí ze země. Proveďte úder při zvedání ze země. Odolnost proti kontaktním zbraním. Méně mě to bude zraňovat. Rovnováha po kontru. Jsou takový divný věci a tady... Překvapivá změna. Zamčením nepřítele a stiskem levé šivce mu přetočíte dozad. Nějaký komplikovaný. Útoky zbraní při sprintu. To by bylo dobrý. Rychlé navázání na základní silný kop. No a já si teda vemu tady silnější kontaktní útoky, protože se tam s nima crcám dost dlouho, aby rychlejš bylo po nich. Tak. No, to by bylo všechno. Já se ještě můžu podívat tady na mapu, jestli tady vidím někde to, kde se dá trénovat. Já se to zase neumím zbavit. Sběratelské předměty Q. Jo. Tak tady jsou vidět ty, co jsem už vzal. Jak se s tím pohybuje. Jo, ono takhle, aha. Legenda nechci, přiblížit nechci, cíle nechci. Já bych chtěl zrušit tuhletu cestu. Prostě nejde. Ale teď jsem to zrušil.
Teď to jde. Zapnu. Vypnu. Zapnu. Vypnu. Zapnu. Vypnu. No nesmím hejbat myší, no. Když zapnu a hejbnu myší, tak zapnu jinam. A když dvakrát kliknu na stejné místo, tak to vypnu. Hurá, už něco vím. Ale tady chce někdo pomoct. Podvodníci nemají na růžích ustláno. Nenápadná jízda, co je tohle? Vysoká rychlost, obchod s oblečením, módní poradenství, tohle nějaký šedivý, proč? Legendární oblečení, aha. To jsou policejní kšefty. To jsem říkal, že dělat nebudu. Oblečení paní Tink. No takže já jdu teďka dopředu. Hele, počkej, tady mám ještě, co mám jako tu zelenou misi, autobusák nějaký. Ale tady někdo potřebuje, hele, Fichtl. Co to pro bůh je? Jak vosa na bomboně. Hele, ty chceš pomoct, já ti pomůžu. Koukám, že jsi nějaký bezradnej, já jsem taky bezradnej, nemůžu vylíst tady ten schod. Tak co chceš? Podvodník, jo. Tomu teda dám lekci, to uvidíš. Zničím auto, dej mi na to něco. Ježiš, on je to načas, ne? Já nechci na čas věci. Už snad byste mohli vědět, jeď sakra. Kde to je? Samozřejmě jdu blbě. Já jsem zvyklý z těch starých GTAček, že to řeší samo ten pohled. Tady musím kroutit pohledem sám. Tak nevím, kam jedu. Aha. 200 metrů, sud. Jo, bolelo skoro. Tak už jsem tady, nejsem tady. On to tady taky řídí ten pohled samo, ale musím chvíli tomu dát pokoj. Ale jsme tak, kde mi jsme tak? Vemte si montpáku z auta. V kufrech některých aut můžete najít montpáku. Tak, teď mu to tady zmaluju, že to nepozná. To mám jenom jedno mlácení. Tak, hezky v okno. Zmlaďte řidiče. Tak, ty půjdeš taky. Sakra. Jsem to o něj vohnul, asi má dost tvrdou palici. Co to tady na mě zkoušíš? Tak, reputace jde nahoru. 2,5 litru. To je všechno. Dobrý, jak bych mohl udělat ještě něco. Ale asi to jeho auto rovnou vemu, ne? Nevemu. Než. Tak zase pojedu na Fichtlem. Přijel jsem na Fichtlovi, odejdu na Fichtlovi. Tak. Hele, tamhle taky nějaká laskavost. Já budu tak laskavej. Poludové. Že by to vyřešili Poldové, že tady má někdo problémy. To ne, musím to řešit já. Kolik lidí, sakra. Co chceš? Ty nevypadá, že bys měl problémy. Nabídnu pomoc. Odvoz. Ale je za chvilku. Co to bylo? Blbče. Co tam dělá? Nastup ty. Hej. Ježíš, tak nastupne. No, sláva. Jako největší problém byl, že on neuměl nastoupit do auta. Já musím zdrhnout po dům. To bude horší, jsou těsně za mnou. A já jdu někam do nějaký slepý uličky. A tady. Tady to vypadá jako, že je tady soška. Na mapě jsem ji viděl. Sakra, jsem sem asi jezdit neměl. Dostal jsem nějaký umístění za něco. Umístění za jízdu do slepý uličky, nebo co?
Ale kdybych ho tady zrušil, toho Poldu, co nebude umět otočit a nepojede za mnou. Jo, dobrý. To vůbec nebrzdí ty auta. To byla zajímavá laskavost, tohleto teda. No to dostal jsem za to málo reputace teda. Ale já když to takhle rozjedu a teďka začnu brzdit. Teď. To vůbec nebrzdí. Tamhle je nějaký kulatý vykřičník. To je nějaká speciální laskavost. A před ním jsou nějaký párky. No ale to fakt nebrzdí vůbec. Tady jsou nějaký, co to je tady ta nudle taková. Že já můžu se vypnout ty notifikace v tom Steamu. Ale tady se dá zalíst. Co tady prodáváte? Nějaká trafika. Bych si něco koupil. Rhino. Křupky. Můžu to rozmlátit. Ne, počkej. Nejdřív vyzkouším, co chce, a pak mu to rozmlátím. Dračí koup. To nechci. Ale můžu ti to rozmlátit. No takhle bych na to vyskočil. No to nejde, to je škoda. Takový věci, to by bylo bordelu. Tady svítějí dveře, to je nějaký podezřelý. No, to je jenom podezřelý a to je všechno. No nic, takže ten válec, to znamená dračí kop, asi, na mapě. Tamhle už to vidím, tam se něco děje. Co pak to je? Co to je? Co je to tady za sněm? Hele, tam něco svítí a tamhle je ta. Jak se to jmenuje? Nevím, jak se to jmenuje. Co tady děláte? A vy jste podezřelí. Tady hulej. Divný. Kufr. Vemu si kufr, ten mi dá prachy. Mám takový dojem. 5 litrů. Odemčen bronz. Za co? Za to, že jsem našel kufr. Tamhle to ale chci, protože já chci víc životnosti. Jak se to jmenuje? Svatyně. Tak se tady pomodlím. Ještě dvě a budu mít vyšší... Hele, stánek. Tak rovnou čeknu stánek. Máš tady něco, co jsem ještě nejed? Kaš. Rybí koule na kary. To sem nejed, dej to sem. Kaš, jak to vypadá? No, to vypadá úplně stejně jako tamto. To polívka. No nic, kde to bylo? Tady je policejní mise, tam nechci. Tady ty podezřelí lidi v kruhu jsou podezřelí. To je zajímavá reklama tohleto. Inspektorka, problém s místními pouliční závody se vymyká kontrole. Zastavte je a zlikvidujte. Pěkný. To se mi líbí. Jenže já neumím jezdit ještě. A hned mi dají takovýhle bourák. To bude jak v Čechách s tím Porsche policejním. Dopadne úplně stejně. Takže mám je zlikvidovat, dobře. Nevím, shiftem, jasně to víme. Ale byl tohle vůbec závodník. Vypadal tak nevinně jako a neměl na sobě červenou šipku. Ale skončil na střeše. Tak nemá se tady motat. Sakra, jak to řve. No tak tohle byl civilista, tam to byl opravdu nějaký zloduch. Asi jsem si ty šipky nevšim. Už jsem dokončil. Musím zničit. Ježíš, a on netrefil. A dojedu ještě první, ne? Omylem. A nechci dojet první, ale chci zničit. Ten první je tam ani. Tak z obou stran v obědu. Skoro jsem ho dostal. Tak tentokrát, teď mi to nevíde, mám takový dojem. Au, stromy, to bych zakázal. Naše umístění 7, cože? Tak, tenhle je vyřazený. 60%. Asi zpomalil, protože viděl, že
to nejde. Ne, kolegové. Ono se jedej nudy. Mně to bylo divný, že mám jet krsty zátarasy. Se to možná tady v oběd. Tudy jsem neměl jet. Jedete špatným směrem. No, já to věděl. Ještě než mi to řekli, já potřebuji skočit dolů. Hej. Do prčic. Au. Teď už jedu dobře, ty. A to musím vědět nejvíc. Jak na mě čekají. Ta hra je hodná, no. Aspoň teda tenhle na mě čeká. Tak. Ten druhý už na mě nepočká. Kolik už jsem ujel? 89%. Ještě to mám takhle krásně vyznačený, že to tady svítí, že jo? Já tam stejně netrefím. Ne, škoda, už stačil jenom jeden, no. Au. No ale dostal jsem všechny kromě jednoho. Restartovat ještě jednou, to dám. Tak, kde jste? Ten jízdní model je fakt divný. No tohle prostě poslední auto nemá šipku nad sebou. A přitom je taky zlej. Nebo nebyl. Třeba už počítači došly šipky, už nemá. No tenhle jede, mi neříkejte. Že není? Já jsem z toho blázen. Dobře, nezajímá mě to prostě. Prostě zabiju všechny a hotovo. Tak, ty jsi vyřazený. Tamhle toho dojedu, vyřadím. Brz zatáče, takže já to nevyberu. Přesně vím, jak to dopadne. No teď jsem první. Předjeďte mě. Zase tak rychle nemusel. To je snad ten samej strom, do kterého jsem nabourali předtím, ne? Když jsem vsadil, že jo? Tak. Dostal jsem ho. Tak tady jsem minule jel blbě. Nedostal asi. Ještě tři. To jsem tak rychle zběžně kouknul. Tak, tohle jsem dostal. Tady jsem jel rovně. Ale já jsem první, počkat. Co je tohleto tady? Taková divná cesta. Tak pojďte. No. Neumíte předjet nebo co? Já bych vás to učil. Tak, jsi vyřízený. Dva jsou za mnou. Ježiš. Ne, on mě nepředjel. Co tam dělá? No, co musím mu? Hele, ale to byla policejní mise, to mi nikdo neřekl, to nechci. Super taktický oblek SWAT. Ne, jak se vypíná tady troubení? Háčkem. A když držím, tak jenom troubím. No to mě zase odlákalo někam úplně, kam jsem nechtěl. A ještě jsem dělal policejní misi. To byla ale žlutá. Tak, kam pak to chci? Já budu dělat všechny tyhle ty. Ale kohoutí zápasy. Všechny tyhle ty, jak se tomu říkám? Ne, tam bych musel pešky, půjdu nejdřív sem. Módní poradenství. Budu dělat všechny tyhle laskavosti. Ty mě baví. Já. To je cesta přímo pro mě, tudy budu jezdit. Oh. Skok 54 metrů. A to je pěkná silnice. Tudy jsem jezdil často. Ale jedu blbě samozřejmě. No trochu jsem to rozsekal. No tak to vemu zase tudy, že jo. To je pruh přímo pro mě. Nic tady nejezdí. Úplně v pohodě. No úplně v pohodě to není teda. Ještě si hodím boost. A na auto dopadnu akorát. Za to bych měl mít bonus. A vysypal jsem v okno. Já si tady blbnu a zase jedu blbě. To je prostě někde v prostředku, musím odbočit doleva.
Jo, ono mi to přepíná. Aha. Tak, tudy ale asi nemám jet. Tady jsou nějaký zlí gangstři. Ty červený panáčci na mapě. Ty by mi dali do držky, nebo já jim. Co to tady hoří? Tady hoří dveře od auta. Ne, to je nějaký plech. Prostě takhle člověk jede po ulici a najednou tam hoří plech. To a pěkně jsem to zrasoval teda. No teď začalo pršet a to bude ještě víc klouzat. Zase jedu jinudy. Nejdelší skok s vozem. 8 metrů vaše umístění 2, to je asi rozdělený na čtvrtiny. Předtím jsem skočil 50 metrů, nebo 80 dokonce. No to nemusím teďka řešit, já teďka tále už to vidím, 600 metrů, udělat další laskavosti. Už to je docela daleko. Už to vypadalo, že to bude za rohem. Zkra, nepřehazujte mi furt tu navigaci. No, tak jsem naboural úplně do všeho, co šlo. Bohdové. Asi šli po mně. Hele, tady je. Nejsem doma. Já jsem doma. Tady bydlím. A laskavost je hned tady za rohem. A tady je ženská. Hele. Jdu do salonu. Co se bude dít? Masáž. Za 1240. Zostřuje smysly a ukazatel vaší reputace se naplňuje o něco rychleji. Koupit. Třeba přestane pršet za tu dobu, než vylezu. Pomprdlice. Ukazatel reputace jde nahoru. No, to jsem zvědavý. To takový vrata z toho auta. Takový křídlo. Muší. Já už tam asi dojdu pěšky, ne? Tak ne, no. Pěkný design toho policejního auta. Takže zahnu semhle. Je, jak nosej ty dešníky. Já neprolezu přes ty dveře. To je vymakaný. Všichni máte stejný deštníky, víte o tom? Tady to znám. Tady jsem bojoval, ale už nevím proč. Myslím, že kvůli misím. Oni jsou nahoře. A, už je hezky. Jak to zbalili deštníky? Ale tenhle ještě nese. A už to zbalí. Moklepal? No, vymakaný. Tak co se to tady děje? Kdo tady co chce? Musím nahoru, taková práce. Ženská, co chceš? Co to má být? Jau! Ty parchante. Pojď sem. On mě okrad. On mi sebral 500. To je parchante. To si přehnal. Já bych spíš měl zmasit tu ženskou. Na mě zkoušel. Ale kufr, nemám čas. Rychle. Něco tam se blejskalo, vypadalo to jako kufr. Zase zastaví někde, kde bude přesila, že jo? Jestli mi neuteče. Tak. Jestli ti to stálo za těch 500. Já chci ty prachy zpátky. Co na mě šaháš? Vidíš, že tady teď něco řeším? Tak. A. Máš to. Zlomená noha. Ty bys mohl jít dolů. No a škoda, že si to nevydržel. Tamhle bys hezky zaplachtil. Laskavost dokončena. Reputace jde nahoru. Získal jsem zpátky 500. Ještě bych šel trochu proplesknout tu ženskou, jenže ta už tam nebude. Tady si aspoň seberu ten kufr. Jestli to byl kufr. Kde to bylo? Tudy dolů.
že by tady někde. Tak asi ještě níž. Tady. No jo, byl to kufr. 10 litrů. Ale tak to se vyplatilo. Co tohle? Jo, nebude to kamera. Tady bylo něco s těma kamerama. Ale to musíme asi nějak aktivovat nejdřív. Tak tady se ještě asi objevím. Opravdu to musím nějak aktivovat. Já vím, že to vždycky někam vede. Ten drát k té kameře. No nemůžu tady nic dělat teďka. No uvidím, až mě to k tomu navede, tak uvidíme. Ženská už tady není, že jo? Samozřejmě. Mrcha jedna. Tak, ještě nějaká laskavost by tam byla. Podíváme se na mapu. Jo, tohleto, co to je? Oblečení paní Tink. To chci jiný kalhoty, tady ty jsou moc těžký. Ale co když si tady půjčím nějaký auto, třeba tohle? Bude to? Bude. Tak to mám silný loket teda. Tohle by nezvládl ani Terminátor, takhle rozbít okno. By si poškodil tu tkáň na ruce. Minimálně. Za to člověk, ten by si tu ruku rovnou zlomil. Ale tak je to hra, no. Normálně takhle to okýnko u novějších nebo běžnějších aut, ne nějakých starých pleček, nerozbijete ani kladivem. Jsem viděl jedno takový video, kde to zkoušeli. Vepřová žemle, chci to. A tím kladivem si málem zlomil ruku sám sobě. Tak se mu to smeklo. Vůbec tomu sklu to nic neudělal. Vepřová žemle. Jsem zahodil něco. Tak tohle bych měl splněný, vepřovou žemli. Tak. Ale tamhle se něco děje. Co to je? To vypadá jako taxík. No jo, to je taxík. Tím se můžu asi nějak někam vozit. Teďka zkoumat nebudu. 50 metrů, tady se něco... Ženská? Zase ženská. To budou zase problémy. No. Co chceš? Co se to tady děje? Fotky chceš, jo? Klíďo. Ale co ty tady blbneš? Jsi mě chtěl zajet, když já se tady vybavuju? Tamhle někoho sejmu. Co to měl být? Hej. Vylez. Co tady nacvičuješ? Co dělá? On usnul. Hříže do volantu. Zajímavý mravy. Takže já jdu dělat fotky. Vemu si tady lepší auto. Nekruť tady kolama, dej to sem. To je teda divná barva tohleto, jak průjem. No a já jsem se chtěl ještě podívat na do mobilu. Jde to takhle za jízdy, to asi nejde. Tak až tam dojedu. No na to, jak to vypadalo teda nabušeně tohle auto, tak teda to vůbec nejede. No jo, jsem tady. Tady jsou mniši. A moment, chci se podívat do mobilu. Jakže jsem se to koukal do mobilu. Mobilo přepínání. Já už jasně nevím, jak se dělá mobil. Jsem ho zapnul jednou. Rozvržení ovladače. Otevřít telefon šipka nahoru, no tak to bych si v životě nespomněl teda. Hlášení. No.
Mě hlášení nezajímají. To mě nezajímá už nic, dobrý. Tam jsem měl jenom hlášení. Takže všichni dloubou v nose. Takže tamhle někam vlítnu nahoru, udělám tam pár fotek. Do nějakého chrámu. Tady by mohlo být nějaká ta svatyně. Ještě potřebuji dvě zapálit. 100% tady je. Tamhle něco svítí. Dálce. Tak až to tady vyfotím. A tady taky něco bliká. Soška. Fotografování. Otevřete telefon. A pravým tlačítkem. Musím držet. Přiblížit, oddálit. Aha. Jo, tak tohle jsem splnil, tady to tady vybrakuju. Soška, tak se mi to líbí. Tak a tamhle ještě si zajdu pro tu svatyni. Kudy se tam dostanu? Dostanu se tam tudy? Tudy určitě ne. Nebo tady, že bych to nějak... Jo, dostanu, ale možná. Nedostanu. Sakra. Já neumím totiž skákat. Jenom když k tomu mám důvod. No. Tak. Ještě jednu musím někde najít. Než dneska skončím, musím najít ještě jednu svatyni. Chci vidět, jak se zvětší ta životnost. A okolik. Takže můžu jít zpátky, teďka mám misi zase, že mám mít něco vyfotit někam. Ježíš, u mě tedy jdu. Někam jinam. Takovým hnusným autem, no to jsem teda ukradl věc. No ale hlavně, že to jede. Takže musím zpátky, tamhle je jídlo. Tady je jídlo někde, protože ho tady nevidím. To asi nebude jídlo. Já se tam podívám teda, abych do budoucna věděl, co to znamená. Taká lékárna. Ne, jsou to ryby. Bylinkový čaj, ten už jsem měl. Takže bylinkový čaj nechci. U ní. Jdu fotit. Tamhle je zase nějaká speciální laskavost. Co to je zač? To je zase nějaká policejní, ne? Jo, to je ono. To je tohle. Po dálnici, to jsem si měl vzít nějaký rychlejší auto. Abych to pořádně rozjel. Tak, tady bude pohodička rovně. V klídku, čistá jízda. 15 sekund. 20 sekund. Skoro k překonání minuta 30, jo. Tak to tudy asi nepůjde. Já jdu blbě. Jak je to možný? A ještě v protisměru. No, tak se tady zase napojím, no. No, teď já jezdím po špatné straně, tak to je pak jasný, že jedu v protisměru. A někdo to vymyslel, zase nějaký genius, který se prostě podíval, když vymýšlel, po jaký straně budou jezdit. Tak si řekl, všichni jezdí vpravo, tak my budeme originální, abychom je nekopírovali a jedu blbě. Budeme jezdit na druhé straně. No a pak to takhle dopadá. Auta musí mít volanty na jiné straně. No tak dělají si ze mě už blázny, nebo... A pojedu prostě tudy. Vykřičník je tamhle, tak jedu za ním. Proti směru, mě to nevadí. Jsem zvyklý. Já tam dojedu, no. Ono to nenaviguje do protisměru asi jenom. To je ten problém. Jasně.
A proč jsi měl přitom takový klidnej? Nic moc se tady neděje, hromada aut jezdí tamhle, ale já už jsem tady. Jsem počkal do noci, aby to bylo zajímavý. Dostaňte se na pozici, tak já jdu. Hele, kufr, nejdřív to tady vyřeším. Udělejte fotku západu slunce. Kde je západ slunce? Tady žádný západ není. Asi tohle. Co ty tady děláš? Uhni. Ho vyfotím. Řekl jsem, aby suhnul. Já jsem mu to říkal po dobrým. Nechtěl, tak to má. Já jdu fotit. Nechci tady mít žádný opruzáky. Tak. No, a teď to vzalo bez něj. Tam překážela ta jeho držka. Laskavost dokončená. 5 kilo zpátky do hry. Teď si tady vemu ještě kufr. Co tyhle tady opruzujou? Nebude vám vadit, když si to tady vemu? Bude jim to vadit! Jo. Jo. Tak, ty parchante, ale. Pojď sem. Já jsem chtěl, aby si šel přes to. Oni mě bijou, oni mě zabijou. Nech mě. Teď na to musím takticky. Ty brejle skopnu. Jo. Víc jsem byl v kombu. Co se stane, když je po mně? Já jsem byl u kufru. Sakra. Přijdu o prachy. Přijdu o prachy. Ne, já jsem si chtěl vzít ten kufr. Hele, co to je za zajímavý auto? Ukáž. Půjč mi to. Nic moc, tamhle je garáž. Co když zajdu do garáže? To mi tam asi to auto nezůstane, já si tady musím kupovat auta, abych je měl v garáži. No takže, jak jsme na tom? Jsem někde tady úplně... Ty, kdybych věděl, kde to bylo tady. Tady je ten kufr, tam chci. A tady ještě jedna laskavost, tak ještě tu bych mohl udělat. A podívat se tady do toho legendárního shopu. Jo. Takže nejdřív vyzvednout kufr. Teda moc toho ještě nevydržím, když nějakhle zmasili hnedka. Ale to se změní. Tady musím se naučit zacházet s ruční brzdou, protože bez ní to vůbec nezatáčí. No, s ní už je to lepší. Tak, ještě 0,5 kilometru a jsem tam. Se čistá jízda mi tamhle nabíhá. Minuta 30. Já vím, že pak jsem tady jezdil hodně dlouho. Když se to najde ten správný úsek, tak je to v pohodě nabrat vysoký časy na ty čisté jízdě. Jste měli problém. Vám to asi vysvětlím. Tak ještě 2 vysvětlení vám dlužím. Nebojte se. Cože, ty jsi to přežil. Ty jsi byl ten jiný. Ten tam leze už. Hele, já ho chci taky ale hodit. Kam jsi to zalez, ty blbé? Ču, co to tady na mě zkouší?
No, jsem zlomil rameno. A je po něm. Tak to bylo rychlý. Já jsem je chtěl naházet dolů a jak mi to nevyšlo. No. Jo, tenhle ten plešon tady machroval. Tak, vezmi si kufr Ečko. Kolik pak tady je? 5 litrů jenom. Tak a teďka se teda vydám tady na to, na tu poslední laskavost, což je tady. A pak se zaplaťte nemocniční poplatky, jo, což je. Jo, to je ten cíl mise. Jsem myslel, že po mně něco chtějí. No a potom ještě se podívám do toho krámku. Co tam mají za hadry? Tam budou asi drahý hadry. Tohle ta specialita s tím shiftem. To na jakou stranu dám a zmáčknu shift, tak tam se to hne. Taková útočící věc. Schválně, když dám dozadu, tak to neudělá nic. Tak, to už bych tam mohl být, 300 metrů, to je za chvilku. Jenže já to tady musím střihnout. A když přejdu tady ty sloupky s prachama za parkování, tak mi to přidává peníze. Aspoň to tak vypadalo. 294. Kdyby tady bylo ještě jedno, abych to zkusil. Tady bude. Tady. 52. Jo. Je to tak. No, takže tudy zajedu dovnitř. A to vemu asi autem. Toto moc daleko nevemu. Ale tady vždycky stály ženský, tady ten je tady ty fontánky. Takže co to tady kdo chce? Já jsem měl jí nejdřív asi za toho. Cože? Značkovou postel si můžu koupit, jo. Asi do baráku. Chci to. Kolik mám peněz? Hodně. Chci. Chci postel. Navál. Potvrdit nákup nové postele do vašeho bytu. Ano. Tak už mám asi doma postel. Co je tohle? Hadry. No, mohl bych si koupit jiný ty. Jenže se tyhle mi přidávají nějaký věci. No, podívám se. Tričko přidává něco. Jak to zjistím? Tamhle dole. Jo, tak tohle nepřidává, tohle přidává. 5% bonus k XP triády. To by se mi hodilo, ale vůbec se mi to nelíbí. Čepice. Fuj. Braille. Nic nepřidává. Náramky. A ještě se podívám teda tady, no to já teda potřebuji 3 kusy, aby se to aplikovalo, jo. Sada, no. Takže by mi to bylo na nic. Teďka. Tak, co teda chceš? Pomůžu? To by mě zajímalo teda, jak to zase dopadne. Házení auta do vody. Jdu na to. A když už jsem rovnou tady, abych se musel vracet, tak já se podívám rovnou na ty legendární věci. To je tady hned za rohem. Co to máš k jídlu? Miska s nudlemi. To už jsem měl. Mám takový dojem. Něco s nudlema jsem měl a radši si to vemu ještě jednou. Rovnou mi to dá nějaký bonus. Tak. A teďka... Tady. Tady jsou nějaký legendární věci. To je za chlápka divnýho. Klobouky, samý čepice. To je jako legend... To je Sun Wukong, ne? To teda nechci...
No tohle vypadá líp, ale stejně. Ježíši Maria, co to je? No. Speciální bonus Retro Triáda. Zajímavé. Co to je? Husté tetování. Pomocí tradiční japonské 46 jehličkové metody Irezumi. 10 000. Úroveň pátrání stoupá o polovinu pomaleji. Ruský gangster. Přesnost střelby je zvýšena o 50%. Tak to je dost. Podvraťák. Zvyšuje sílu kontaktních útoků o 40%. Cože? To je jaký moc zlý, ne? To pak bude moc jednoduchý. Zlepšené reflexy. Kontry. Získejte dodatečných 5% zkušeností u reputace. 5% je málo. Naplněním ukazatele vaší reputace si aktivujete postoj opilé pěsti. Použijte pohyb GSP. Letící rána, zvyšte sílu přepadení. Nechci. Ne. Pro popadení. Zvyšte sílu popadení. Tohle je Sun Wukong. Je vám propůjčena velká síla. No a to ani nemám. 75 000 to stojí. O 60% redukuje zranění z kontaktního boje. 75 000. A já tady nechci vypadat jako takovýhle magor. Jak si ty lidi v těch hrách vždycky už udělají růžovou opici s nějakým obludným účesem. To je sice... Hele, Hitman. Snižuje pozornost policie. Puška, 33, jasně. Tady úplně postavy z jiných her. Just Cause. Používá meč bleskového válečníka. 350 litrů. Útočná puška s granátometrem. S granátometrem. 50% snížení škody způsobené střelnými zbraněmi. No to nechci ani, kdybych mohl, tím bych si tu hru akorát zkazil. No, třeba tohleto. A ještě bych vypadal jako opičák nějaký. No, jako je to sice hezký, ale já to nechci. Bych si rovnou mohl načítovat nekonečný životy, nebo něco takového. Tak, no, aspoň se jsem z toho prohlíd a teďka teda dokončím. To, co jsem měl udělat. No, jsem mohl jít, ale nemohl. Tady někde je normální východ. Hele, kufr. Uni, vidím kufr. Beru. 5 litrů. Kdy se odsaď leze, tudy. To je to zase ta nejdelší ulička, kterou jsem mohl jít. Tam jsem to měl přímo před nosem. Ale tam jsem to nějak neviděl. No. Tak se aspoň projdu. V takovýchto uličkách přece nemůže být tolik lidí, to mi neříkejte. Každý tady hulí. Dostáváte se moc daleko? Co to mele? Hej. Když už jsem tam skoro byl. Ježíš Maria, enter. Dobře, tak já půjdu tudy, kudy oni chtějí. To znamená semhle. A tady prostředkem vylezu. Aha, jsem tady byl. Tady je jenom takováhle ulička. Co to je? Teď mi to bouchne cestou. Nenechte auto moc poničit. Cože, to jde, jo?
No ale jede to dobře. Zase jo, co tohle to za uličku tam mám, je to? Turist se nedá projet. Ježiši. Tam něco prodávají, to bych si koupil. No ale už jsem taky našel ty dvě skryté sošky. Už bych měl dvě speciální nějaký komba nebo dva útoky. Ale tak to já musím rozjet a vyskočit. Ečkem se vystupuje, doufám, že vyskočím. A vyskočím radši hodně předtím. Takže rozjedu, vyskočím. Dobrý. A další úroveň. Já sakra. 2 litry jsem dostal. Podívám se, jak to tam vypadá. Ani nevím, jestli umím plavat. A taky mi přišlo, že v té normální edici jsem neměl potetovaný ruce. Ale ruku do ohně bych za to nedal. Tak. Teďka bych si to potřeboval uložit. Předpokládám, že to bude... Ale načíst uložit? Ono to jde uložit i tady, jo. Já myslel, že to bude jenom doma. Každé. No jo. Tak jo, dobrý. Takže já to můžu ukončit tady. No a příště budu dělat co? Příště teda budu muset jít na nějakou tu misi. Policejní nechci, samozřejmě jich je tady hromada. Policejní kšeft. Tady je hlavní mise. A já půjdu dělat autobusáka. Jo. No, takže zase příště. Teď když se přepnu na druhý monitor. Tak to vidí černou obrazovku. A je tam vidět to okno, že je to ve okně. No tak to zvláštní, no, že to takhle funguje. A když ty monitory přehodím, aby byl první ten druhý, tak to prostě dělá blbosti. No. Takže čau.